průběhu let. Bude to více méně jakoby procházka tím, jak se toho spadá jakoby srazu a mohlo, který byl být přes těch úplice. Já jsem více méně připravil podklady a vizuální stránku tadyhle dělal Dave. Jo, takže to je jakoby jeho práce. Je to celý, protože bylo věci, kdyby někoho zajímalo. Asi. To posunuli dál. Tak. Já vám říkávám něco jméno, nebo spíš nickname Purple Thinker někomu z vás? No? Co? Přesně tak, je to organizátorka z prvního Brodyvonu, nebo prvních tří teda konkrétně. Mohli jste třeba vidět tohle přímo screenshot z dokumentu o Brodyx, co vyšel posledně před rokem? Je to CCA, no? A to je v podstatě ona. Je to programátorka Javy, kdybyste to nám nikdy neviděl. Když si nekoukají do mají věře, tak tam víceméně píše hudbu o Javy. A první Brodyvon se konal v podstatě v New York City seminární conference center na Manhattanu, cca uprostřed. Bylo to v podstatě, kdybych to měl svazby, přirovnat svazbu České republice, tak to bylo něco jako brněnský sas. Jo, to tam cca 90 lidí, tam ty fotky, ono spousta věcí jakoby, nebo médií z té doby se nedá na internetu už dohledat, protože ty lidi jsou většinou mrtví a ty fotky ani videa tam nejsou. Takže jako více méně, jak jsem měl přibližovat tomu poslední kvůli kontaktu toho média, tomu vlastně bude víc. Tak, jdeme dál. Tohle je logo, v podstatě prvního Brodyvonu. Jak jsem řekl, u nás v New Yorku a vstupní byl, když to porovnáte třeba Čechmeství nebo s jinýma parama, bylo poměrně malý. No. 35 dolarů vstupu. Toto byl v podstatě druhý Brodyvon, který se konal o cca 3 měsíce později, 24. září 2013. V podstatě Brodyvon se zpočátku vždycky konal dvakrát do roka, pak víceméně minulý ročník už byl jenom jednou a teď už se to vždycky vede pouze vždycky jenom jeden rok, protože mezi třetím a čtvrtým Brodyvonem se v podstatě změnilo vedení, kdy organizátorka toho prvního v podstatě rezignovala svou pozici, vzal to někdo jiný a v té chvíli ona organizuje Big Apple Brodyvon, který se koná stále v Brodyvonu. Nedávno potom byl poslední Media Daily, kdy to bylo v podstatě asi kolika, asi třetí nebo čtvrtý ročník už. Teď se mi se myslej. Hosté druhého Brodyvonu. Říká něco jméno Jason Thiessen? Někomu z vás? Nikdo? Tak je to člověk, který v podstatě, jestli si pamatujete, tak po první sérii Lauren Faust sestoupila ze své pozice jako showrunner My Little Pony generace a Jason Thiessen právě šel za ním. Jo, to, v podstatě ten člověk, který to vede, myslím, že je do dneška, který v podstatě moc se stará o ten management toho seriálu, aby to prostě fungovalo. Aby prostě grafici měli hotový návrhy, aby storyboarding byl hotový, aby prostě takový ten organizátor, takový ten manager. A další věc, u druhého Brodyvonu, jestli vám říká něco jméno Sean Scott Ellard. Chodíte někdo na Equestria Daily? Tebe. Tebe, tebe neberu. Je to člověk, který v podstatě založil Equestria Daily, celý ten portál, to je v podstatě ten takový centrum, kde se v podstatě dávají novinky, je tam muzika, Drawfans tam, kde jsou, kde grafici mají jako své výbory, se schovažují a tak dále. Další z hostů druhého Brodyvonu byl Eurogeek Brody, muzikant, jestli vám třeba říká něco super polybeat, Alba 3, co vydal, tak to je jeho taky. A Egofiliak, to je skupina metalová, ne, to rocková, a teď nevím, musím se to podívat. Tak to je Jason Thiessen, to je v podstatě showrunner, jak jsem říkal, od druhé série a dále. A to je Sean Scott Ellard. Je velice známý tím, že chodí hodně pozdě spát, jestli někdo jste tedy hosty. A podle toho kluku asi poznáte, jaký je jeho oblíbený koník, který vždycky dává do každého postu. Téměř do každého. Tak a tohle z toho, tohle je první logo, který bylo kdy na Equestria Daily uveřejněný, jestli si vidíte jako ten header nahoře, tak tohle je v podstatě první, který tam byl. Dneska už je to víceméně takový mix, kdy se v podstatě, když
je třeba nějaká událost mimo jako Mighty Bony, tak třeba když vyšla hra Diablo 3, tak tam byly vlastně všechny modifikované postavy z Diablo 3 na tom disku a jo, jakoby, máš se to jakoby i k dalším událostem, nejenom jakoby Bony. Třetí Burning Man. Ten se konal za půl roku, cca. 7. ledna 2012 v New Yorku na Manhattanu. Byl to o kousek níž a byl to vlastně první Burning Man, kam zanutali vlastně jakoby hosti, který se přímo, kromě teda Jasona Tisna, který byl na minulém Burning Manu, tak ty, kteří v podstatě měli nějakým stylu show nejvíc společného, to znamená Ashley Ball, Andra Lidman, tak koho dubuje Andra Lidman? Nikdo? Co? Přesně tak. Nicole Oliver, Daniel, který dělá hudbu, že jo. A vývoj tým Main Six, já jsem teda to moc nezažil, takže to, ty věci kolem toho moc nevím. Když si dobře vzpomínám, tak oni dělali myslím, že hru Fighting is Magic. No. A samozřejmě zase Sean Scobillard tam byl, John Josefo je ten kresný, o kterém tady mluvil Antošík včera. Pixel EPs taky. Všechno to jsou v podstatě umělci a samozřejmě jako tedy, jak tady byl i na druhém rekordu. Tak to je několik pár fotek, kde si podařilo na internetu najít z té akce konkrétně. Jo, v podstatě, kdybych se měl vrátit k tomu prvním, já jsem vám na začátku ukázal ty fotky, tak vlastně Kabal, který se tak účastnil druhýho Burningu, založil blogovací službu Rainbow Dash, já ji teda neznám, takže našel jsem v podstatě jenom tuto fotku s ním. A to jsou některé fotky z prvního Burningu, teda, jo, víceméně, jak jsem říkal, akce 90. maximálně. Jo. Nemůžu tam samozřejmě ty kapkejky, no to je společná fotka. Ono to play tlačítko bude dole na koberci, to číš. Get Breakse, to jsou ty fotky, tak.
No samozřejmě začal jsem prodávat hodně merchandising, takže mentoři samozřejmě tam byli, jo, bylo tam toho spousta. Víceméně většina těch věcí v Americe byl lehce sehnatelný, ale v té době to ještě nebylo tolik, takže jsme uplatňovali umělecký díla, jako věci dělali lidi doma. Tak, další věc, za třetího, je trošku další. Hey, this is Gene from TimeFlyMag.com, and I am at the Brony Convention. That's right, for the fans of My Little Pony. Now, there are about 500 people lined up out the door, all Brony fans of My Little Pony, the TV show. We're going to interview some of the people and give you an inside look of the Brony Con. I'm here with Alex, who is the Rockatoon Saturday. Hi, Alex. He's a BronyCon. How are you doing tonight, man? All right, I'm doing well. Can you tell me, what exactly is a Brony? A Brony is someone who likes the fourth generation of My Little Pony, much like Trekkies or whatever Star Wars fans are called, Jedis, maybe. We are fans of this show, we like it, and we like to express how much we like it. Now, Brony's also collecting for the toys. I mean, what makes a Brony? A Brony is anyone who loves the show and likes the show. And that is all you need. There is no entry fee, there is no raises to God. If you like to have fun, if you like to be awesome, then you come here. Who are you? I am dressed as Big Macintosh, Applejack's big brother. Now, is there any website or community that Bronies can reach out to each other, or somebody wants to become a Brony, where would you recommend they go online? EquestriaDaily.com. That's pretty much the pillar of our entire community. EquestriaDaily.com. You heard it. You want to become a Brony, go to that website and start communicating with other Bronies. How long have you been a Brony, and when did you become a Brony? It's been about 8 months. It was early last summer, I think I became a Brony. So what made you become a Brony? I mean, was it the show? Was it the toys? What made you wake up and say, okay, I'm a big fan, I am now a Brony, I love My Little Pony? I like the show, like the way it's animated is fantastic. I also really love like the lessons. Like I think it's a really great show morally. Like it teaches things that, you know, people should know, but it's kind of sad that we don't, you know. And I think it's just a really good show all around. And I mean, like the toys are great too. Who can't like the show? It's awesome. Now, if you had a recommendation for Hasbro that you want to see another toy come out, what would you like to see them make? Probably another Pinkie Pie, but her like dancing. That'd be sick. Dancing Pinkie Pie. I buy five of those, man. I'm dressed as the character Soarin', who is one of the Wonderbolts in the series of the show. He first got his name in the last episode from season one, and focused around an apple pod, which I have here as well. Now, do you have a favorite episode of the show, a favorite My Little Pony? I have several. One of my newest favorites is called Lesson Zero, where one of the main characters goes absolutely crazy and there's all sorts of other fun stuff that happens. Now, how long have you been a fan of My Little Pony? I first got introduced to the show this summer at a convention in Maine at FortCon. I went because they had free cereal, they were showing the show. My roommate, already a fan of the show, got me to watch it. I loved it, laughed outrageously. Now, what do you expect to find at BronyCon? Why did you come? Well, what were the expectations? I came because there'd be a lot of other fans of the show. I'd only ever been around a few of them at a time at other conventions. Why is BronyCon and the number of Bronies growing so much? I think it's mostly because the show just breeds friendship and happiness. It's something that hasn't been on television for very long. It teaches lots of good life lessons. And it's something a lot of people like to get behind. Jenom ještě dodám, že toto byl poslední BronyCon, který se konal v New Yorku. Jinak tomu se váží ještě jedna věc. No, název jakoby BronyCon, to je jakoby původně Bro, velký N, velký Y, velký C, jako New York City. Jo, byl to jakoby dvojsmysl. Ale v té době poslední, co se to pak dostal mimo New York, tak to už přestali dělat, aby se to normálně Brony a velký C, malý O, N. Tak čtvrtý BronyCon, o tom by měla možná asi spousta lidí, kdybyste viděli ten dokument, vědět asi nejvíc. Protože to je BC, který se kam zavítal John Delance a kde se natočila velká část toho obsahu, toho samotného dokumentu, který vlastně vyšel o rok později. Jo,
Jo, a více na ně byli tam navštívili. Samozřejmě přišlo tam spoustu hostů a navštívila to samozřejmě zakladatel Rob Faust. Takže jestli jste to někdo viděl, tak tam toho vidět, jak to tady zrtilo. Jako na konci video, před vás to úplně vedle. Kdo tam další přišel? John DeLancey, to už jsem zmínil, hlas Discorda, nebo jestli ho někdo může znát, tak je to Green Star Trek. Tara Strong, víte někdo? Voice aktorka Twilight Sparkle. Amy Keating Rogers, tam přišla, to je spisovatelka několik epizod, třeba Sweet Success, Bird in the Move, Made the Best Teddy, Baby Games, Our Bones, třeba, když tam jsem je to tím. To je ho všechno popsaný. Peter New, hlas Big Maca. Andrá Lidentu jsme zmiňovali. Nicole Hoyle, to se musím podívat. Celestia Shelby. Jo, voice actorka Celestia. A Cherry. Jak? A Cherry. Jo, Cherry. Megan McCarthy, ta je, přesně teď nepamatuju. Je scenáristka? Myslím, že je, no. Jo, spisovatelka podívala se na dvě knihy, třeba Elements of Harmonies, na takovou tu knížku, tak to psala ona. Lee William to právě, tak já to mám někomu něco. To je Snips a Luke Snips. Snips to je, jo. To je tam jinak v tom videu, že je takový charakteristický, že když tam přijdou ty voice actory, tak vždycky nahodí nějakou hlášku, jo, v tom jakoby, v tom tónu, který pak už je v seriálu. Vždycky přijde strašně vtipný. Ale je to video, jo, to jsou trošku showtou, protože na konci to není dlouhý, takže s tím asi jenom chodím 1,5 minutu a pak to hodí nakonec, protože tam už se pak rovně nic neděje. Thank you.
tím jim dobře rozumím. Je? Ne, je jim? No, ono to totiž, jak říkám, ono jakoby těch médií, které kolem toho jsou, z těch starších kolem moc není. A to jsou jakoby jedny z těch nejlepších, co jsou k dispozici, které ještě nejsou mrtvý. Třeba odkazy, které jsem našel na Equestria Daily, tak většina není Google už mrtvej. Ten člověk smazal hlubu za všeho učen, jo. Takže to zde jakoby, to, co tady mám, ty videa, ty fotky, tak jsou ty nejlepší, co jsem z toho, co jsem našel na webu. Bude jako víc jako se už najít nedá. Bohužel, jakoby s tím zvukem třeba neudělám. Next was another patient, again,
Mohla to být nejlepší barva. Mám rezervní. Daniel, je krém, klasika, hudba, prostě.
Jestli jakoukoliv hudbu slyšíte, tak to je z toho člověka. Jsi napsal tam příběhu, ne? To Bardín napsal. Ty měl Jendrem? No tak já nevím, co. Myslím, že ne. Myslím, že dá čistě jen hudbu. No hudbu a nějaký příběh, ne? Chce v tom díle, jak jsi to měl Twilight? No. No. Taky ne. Tady klasa. To je komiksový tvůrce, já ten komiks teda neznám, jo? A je to nějaký Ion of the Hugo, jestli to někdo znáte, a ten komiks. Je tam podle mě jenom tím způsobem podle mě prodávat jiný jakoby série, protože třeba jsem si všichni na ostatní nevím, že tady nemám, že na těch amerických komiks se nemixuje třeba na Chronicle jenom jakoby kultura Kony, ale jako je tam lidi třeba v kostýmech Deadpoola a jiných jakoby seriálů nebo fandomů. Já už to není jako jenom nefigovaným čistě na publiky. Sabrina, Bring It In, jestli znáte asi někdo přes těch kouče a Red Fire, nebo Sensei, napsala několik epizod. A mimo jiné, co jsem se dozvěděl, ještě když jsem byl na Dragon Fest, tak východní jsme domluvy. A to nevím, co je pravda. Kritiku, to je vedoucí spisovatelka komiksu, IDV. Viděl jsem třeba dělat tvorbě komiksu ke Star Wars, jestli jste já jsem teda nevěděl, takže když se někdo zná, tak to je část těch komiksů nejkoumí. Dál tam je Andy Price. To je taky komiksák. Artist plus Drápol, takže se je v podstatě kreslí. Dál tam je Heather Brackrell, to je kolorist, ta obarvuje ty komiksy. Andy Price se v podstatě nakreslí černobíle a ona je vezme do barvě, tak aby seděli do toho. Jako vydal do seriálu správně, v barvě. A tohle je Tony Frinks, to se tady není vidět. Ten tvoří vždycky přední obaly těch komiksů, takže takový ty speciály, které vydávají třeba určitý ikony v Americe, tak jsou jejich. To je jeho hodnota v podstatě. Tak tam je Gia Barrow, to je spisovatelka knih. Co se týče podivěcí... Jo, ještě jedna věc. Komunitní hosté. Říkají vám ty jména někomu něco. Polovina. No, Black Griffin. Já účastník jeho písničky jsou dobrý. Některý se teda moc líbí. Majka Microphone taky. Artist. V podstatě víceméně všechny ty jména, co tady jsou, tak součástí Chronicle je takzvaná Brony Palooza. A to je v podstatě místo, kde jsou v podstatě hudebníci a kde tam konzolují Chronicle. Je tam kdokoliv tam může přijít, zapamatovat si, co je tam myslím, že jde jako takové věci. Jo. A pak samozřejmě součástí jsou pak s nimi diskuze. Takže úplně se tak samozřejmě někdo na něco zeptat. No a to je všechno. Jo. Budou nějaké dotazy a něco? Na něco, to si se nechom. No. Jak bude u nás jistá na checklist, jsou tam nějaký hosti pozvaný? Co se týče tohoto z toho, tak víceméně informace jsou na webu, ale jako z těch významnějších jmen, tak první znalosti za tím jakoby někdo takový jde tam není. Jakoby významnej hodně, jako je třeba jméno Bunny nebo Forest Green a podobně. Ale to by spíš asi se toho zodpověděli organizátor, řekl nejsi. Akorát to je jemi. Takže.
Nic neříkej. Jakož to vyjde? Jako mě cesta? Ne. Věc je takový Bronikon. No takhle, jakoby, když jsi tady někdo chtěl cestovat, tak jakoby, pokud si levejte do fakta dopředu, tak to teďka spíní do New Orleans. Stojí cca 15 000 všechny DPH. Jo, je to jakoby, z Plzeň cestové na Londýně, to znamená do Londýna, a do Londýna očkrát, a pak 9 hodin ještě přes Atlantik. A co se týče jakoby cesty přímo do Baltimoru, tak ale tam je to asi necelý 3 hodinky, normálně po dálnici. A dopravního prostředka myslím, že z New Yorku něco lítá přímo do Baltimoru. A to je levný nebo drahý? Jakoby, my jsme si, protože jakož my to jak vyvážíme na cestu jako po celé Americe, nejenom jakoby na Baltimoru, tam začínáme, tak jakoby letenka v rámci Ameriky z východu na západ stojí nějakých 6 000. Jakoby jsou to, respektive jsou to dvě letenky, jestli to počítám správně. Jakoby celkově nás to vyšlo asi 2023, takže to 8 000 cca dvě letenky jakoby na západ a ze západu na východ, to bylo 10 letenky. Jo, takže jakoby ta doprava, je to drahý, ale tak my si uvědomíte, že to je v podstatě na druhé straně země koule. A vstupní, co se týče prodigodu, tak základní stojí 70 letenky, který se má, ta vyšší 130, ještě vyšší 250, pak je tam za 1000 a za 2000 dolarů. Jo, takže jakoby, pokud se někdo chce koupit úplně to nejvyšší, tak to je jakoby se tam asi někdo koupí jako kvalitní auto. Takže tak. Tak je zhruba jako 40 000 na jako... Tak jsou to vydá 20 kolik, že? To je 40 000. No, 40 korun. No, 40 000, jenom vstupenka. Ale máš to... Já bych jako celý... Celý výlet prostě na Bruniko, tam a spát, jenom ten Bruniko. To dáš za 20. To dáš za 20. No, jako by ta letenka má 14 000 do výhodu, že jo? Tak ještě nějaký pozorkách drobný do toho Baltimoru, ale můžeš na normálně na HVčky. Jo, plakám s tím, no. Ale prostě musíš krát potaz, že třeba ta cesta z toho do Baltimoru, ten den prostě bude trvat. Já počítám cestu, ubytování, lístek, a nějaký peníze na utratu. Dobře, takže 15 000 letenka, cesta tam tak 2 000, počítám obojí stejně. Samozřejmě. Takže 17, vstupenka 1500, takže nějaký 19 000. Musí být tady dražší samozřejmě. No, takže mám základní. Základní, jo. Ubytování hostelek, tak hotelek mimo jakoby centrum, to stojí většinou kolem 70, 60 až 70 dolarů na noc, ale pronajímá se vždycky celý pokoj. Takže jako tam to není jako, že přijdeš 6 lidí, ale platí 70 dolarů. Takže se zaplatí 70 dolarů a je to 4-lůžkový pokoj. Prostě je tam mikrovlnka, je tam lednice, je tam sociální zařízení, je tam postele. A dá se vybírat, jestli se kuřák, nekuřák, nebo jste z toho bez toho. To dá všechno na katalogu, to není jako by nic, tam člověk musel volat. No a řekneme, v centru, kde bych to člověk viděl, tak tam to stojí do nás, to má nějakých 120-130 dolarů noc. Jo, přímo v tom Baltimore Convention Center, budově, kde se to koná, tak součástí té budovy je Hilton, jako hotel přímo. A tam to stojí 130 dolarů noc. A je to jako, tam je to dobrý, když se to ubytuje, tak tam více méně se jedný se jedný tahem dolů a přímo prospadem vchodem v lazerovní budově bez lazeru. Takže jako nemusí ani chodit venku. Což bylo vidět v tom videu, jak já šel z toho výtahu a šel v podstatě jezdící schody, tak to je tak, co tam je. No takže řekněme, že v nějakých, kdy tam člověk ještě něco upravil, tak řekněme 30 tisíc, kde se to dalo. Sídle. Tak tak víme, co mám příští do všichni. Tak. Ještě něco někdo chce vědět? No, tě 30 máš. Potom to bude nějaký už podle mě. No? 20. Víc to je. Yeah.
Čemu se nebyla v Americe? No, tak to tak určitě to by se pojistil. Jo, když člověk takhle daleko, tak jako pojistka se hodí. Pojistka většinou stojí kolem 50 Kč den, maximální, u českých pojišťoven. Další věc je zařídit si vízu ESTA, to se dá přes web, je to placený, je to $4 za ten požadavek, je to, že se tam pošle, platí se to kartou online a jak na to vyřídí, tak stavnou ještě $16. To znamená, že pokud tam už se někde v Americe nebyl, ale byl tam nějaký kluser třeba, tak pokud tě nemají databázy, tak je to víceméně instantní. Já jsem tam zadal, někdy jsem v Americe nebyl a do 5 vteřin jsem měl e-mail potvrzení, že tam můžu jet. Toto je potřeba vytisknout a vzít se to sebou, že jakmile bys přijel do Londýna a chtěl bys letět do New Yorku, tak oni tě bez toho nepustí na palubu, letadlo. To je další věc a pokud bys tam chtěl třeba řídit auto, tak mezinárodní řidičák. Tady potřeba se zařídit. Jakoby učení auta na 14 dní v Americe vyjde asi na 15 000. S benzínem. Jo. Záleží, co si člověk učí za auto, jestli je to nějaký SUV, čemu jsou tam zvyklí z velkých autech, ale většinou to snad zažere. Takže jestli tam může tam mít klasický malý auto, jako jsou tady v Evropě, který mají spotřebu nějakých 600 litrů. Takže pojištění, rafu vízu a to je asi všechno. No, a lístek, samozřejmě. Ještě něco? To končí. Děkuji za pozornost. Děkuji.